Strana 64, opakování, cvičení 2, přečteme si zadání, převeďte jednotky. Tak, za chvíli budete počítat sami, takže jaké jednotky budete převádět. Tady to je délka, tohle je hmotnost, tohle je objem. Pozor, tady jsou plošné jednotky. Takže si na chvíličku přerušte video, no a všechno převeďte a za chvíli si ukážeme řešení. máme převedeno, opět puštené video, takže 87 metrů na centimetry rovná se 8700 centimetrů. Na decimetry o 1 nulu, na centimetry o 2 nuly. 3 decimetry rovná se, takže milimetrů je více, takže tady by to bylo 30 centimetrů a ještě jedna nula 300 milimetrů. 3 tuny rovná se 3000 kg, kilogramů. 21 kg rovná se 21 000 gramů, objem 4 hektolitry rovná se 400 litrů, 21 litrů rovná se 210 decilitrů. A teďka pozor, ta plocha 4 metry čtverečné, tak tady skáčeme po dvou nulách. 400 to by bylo decimetry čtverečné a ještě dvě nuly Centimetry čtverečné, takže to je 40 000 cm čtverečných 20 decimetrů, takže to jsme tady a plus dvě nuly na cm čtverečné rovná se 2000 cm čtverečných. Tak, jestli jste měli nějaký problém, nevadí, máme výuková videa, která se převody jednotek zabývají, takže si je vyhledejte a znovu se na ně můžete podívat.